To už je naše sedlo. Když cirkus, tak celé. Koukám. He. Jen tak tak. Nyní, pojď si tomu lehnout. To nebylo ideální. Já bych ten pamlesek dával na ten předmět, aby jako to měla mezi těma packama. Zůstej. Já ji ho dávám. Ale jako na ten předmět to položit. Já nechci, aby hrabala v zemi. Nechceš, jo. Thank you.
Ale koukám, že to je takový rychle rozeběhlý. Zkazilo po těch lomech, že nám všechny tam se prozměnilo.